Ahoj lidi, v dnešním medu vám ukážu, jak zvýšit FPS. Není to tak, jak ostatní youtubeři, že prostě zvýšte si power management a to chápete. Bude to úplně něco jiného, bude to trošku na díl, takže vážně nechte si nějak čas. A hlavně se na to nějak nevyserte. Takže, tady jak jsem zapl Fortnite, budu to testovat na jedné mapě. Moje nastavení je takovéhle, všechno na low, 3D rozlišené max, Full HD, prostě budu vám ukázat všechno, sound quality, prostě nastavení, jo, to je prostě takové to origo, kde místo toho, že to na high, tak je to všechno na low. Jen jsem tam vypl power plan, no controller to ti nic neudělá, jenom tady tohle, bo to vypnu hned od začátku, energy saving, dobře. Takže při stání na tomhle místě mám přibližně FPS od 240 do 300, jo. Mám čistě reinstalovaný Windows, takže to je prostě taková ta střední bomba. Při stavění mám těch 230, 240, 300 FPS. Při střílení normální hru asi nebudu ukazovat, když tak ukážu pak, jak to jede. Ale mě tady hlavně záleží tady na tom, takže vezmu si pumpu. Při střílení mám dropy do 58. A to je s tím, že mám reinstalovat drivery, takže to se musí ještě adaptovat pod ten systém, pod Fortnite, pod ty shadery. Takže při driverech, které si budeme stahovat, aktualizovat, v tom druhém videu, které možná mám plánu nahrát, anebo v nějakým, nebo v tomhletom, kde si to jenom aktualizujete, tak určitě hned nebude prostě boost do 800 bez dropu. Každé drivery musí sednout po svém. Takže FPSka, zachytíme si to. Kůvek, tak. 200 až, dáme 200 až 300. 330, dobře? Domluveno nějak. Byl jsem inspirovaný jedním youtuberem. Vytvořil ten pack. Je to od Corvik, nějak tak, nevím, jak bych to přesně měl popsat. Takže začneme Restore Point, to je prostě, představte si, nějak špatně to nastavíte a pak jako si říkáte, to je všechno v prdeli, to budu mít takhle, ne. Restore Point je od toho, aby se vám zachovalo to, co jste měli předtím. Takže třeba pojmenujeme KK, stačí, a dělá se prostě Restore Point. Takže tak, jak si přenastavíte Windows, tak se můžete dát zpátky. Není to jako důležité, ale hodí se to. Jo, když máš risk, tak máš risk. Powerplan, to bychom mohli udělat klidně i pak, ale já to nechám na pak, úplně ke konci. Unpark Controls, Unpark CPU, to je apka, která vám onparkne, dá se říct, jak bych to jinak řekl, otevře vám jádra procesoru, které se nevyužívají. A teď se na to vrhneme. Takže jakmile se stáhnete aplikaci, tak ji extraovat, pak dát extraovat, nic víc. Budete mít odděleně soubor, kliknete na něho, otevřete apku, nemusíte nic stahovat. Otevře se vám tohle. Není důležité ani tak, jako si tam dát vysoký výkon, úsporný, ale jako můžete ho tam dát, takže, ale důležité je dát unpack all, to vám, jak to říct, aktivuje všechny, jak to říct, jádra, které se nevyužívají. U mě to je konkrétně 12. To je vláken, já 12 vlákne 6 jádro. Tady přesnější specifikace. Před zahájením se budu snažit dát ještě, jak přibližně jako to
bylo předtím, a až ke konci videa bude, jak se hra ukazuje potom. Takže nečekejte, že to dám jako nějak všechno naraz a pak se vy rozhodnete. To si s tím nechci. Takže začneme hezky od znova. Tak, máme tady Reduce Services, prostě o snížení využití zbytečných aplikací. Takže otevřeme to, no, tady vám přesně ukážu, co jako budeme vypínat. Bluetooth, ten, kdo používá Bluetooth, tak prostě tady si to uděláme automaticky. Vypnete a zapnete to, co chcete mít a to, co ne. Mobil, to je prostě jako, hej, k čemu vám je mobil prostě, jak to říct, jen tak ve Windowsu, jako reálně polovina těch věcí je úplně zbytečná, jako spíš větší procento, takže aktivujete všechno. Jo, já jsem to neextroval, takže ještě k tomu moje chyba, když jsem to špatně otevřel. Nevadí, tak to tady extrahujem. To je fit. Jsem to ani nemusel tak dělat, to je jedno. A prostě zapnete to jako admin. Žádné, prostě nemá to žádné viry. Přísahám svým životem. A spustíte to. Jo, CMD, prostě zapne se to za 5 sekund. A vidíte. Konec. Jo, pak autorun. Tohle to jsem už stahoval tady. Aplikace neboli to, co nepotřebujete mít. Takže vám o tom řeknu víc. Takže teď jsme v Autoruns. Všechno tady, co vám teď ukážu, že si vypněte. Bitváma jako nevypínám úplně všechno, protože můžete jako zničit pár věcí. Příklad. Teď hned jak dojedu do tady drivery, na to bych moc nesahal. To, co mám vyplé, Apple Lover, prostě hej, tady Bluetooth, tak kdo se vypl předtím už Bluetooth, tak se vypněte i tady, jo. Nvidia, prostě High Audio, to je tady Virtual Audio Device, tady se můžete vypnout. Tady dole už radši na to nesahejte, protože, jak říkám, může se něco posrat, něco můžete jako vypnout. Když tak si to můžete vrátit přes backup, který jsme dělali na začátku, ale už to můžete nechat tak. Takže teď projedeme rychlé věci. Takže display, dáte si resolution, dáte si prostě své herce. V tomhle tom se nic nemusí nějak nastavovat, nastavení grafiky, to uděláme pak, ale můžete dát hardware akceleraci zapnout nebo vypnout. U některých to může fungovat, u některých zase ne, takže musíte si to vyzkoušet sami. Záleží, co máte za grafiku, prostě jak to pojede. Já si to nechám vyplé. Procházet, tady si přidáte hru, kterou chcete mít na větším výkoně. Ti, co si nadávají Fortnite, tak udějte to, co já. A dejte tam to, co zabírá nejvíc. Takže Fortnite Clan Adventure 64 Shipping, NBE, tohle, prostě tohle. Přidat možnosti a vysoký výkon. Tohle dá, když se zapne Fortnite, tak vaše grafika pojede na 100% v té hře. Když se bude snažit notifications nebo oznámení. Tohleto si všechno vypněte. Zbytečné věci, úplně jako prostě notifikace, upozornění, nejvíc zbytečná věc, co existuje. Žere vám to hodně a je to nepotřebné, reálně, teď vás to ani nezajímá. Storage, prostě tohle už mám vyplé, ale nezapínejte si to, jo. Jestli jste měli zaplet, tak si to vypněte. Úplně zbytečná věc. Win 4 Bluetooth. Tak Bluetooth, my už jsme ho vypli, takže my už se toho bát nemusíme. Když tak si to vypněte ještě jednou, jestli ho máte zaplé. Mouse, tady si to můžete vypnout, jo, je to lepší. Další možnosti myši. V tomhletom, když půjdete sem, tak zvýšit přesnou ukazovatel, to máme, takže pohoda. Nic se nenastavilo, jak jsem říkal, takže barvy, to je jak pro koho, vypněte si efekt průhlednosti a můžete si dát tmavý, jak to říct, pozadí. To vám nezabírá tolik toho, prostě nebude při zapínání Windows nic nebude načítat a jako nebude to tak trvat, ti, co mají slabý počítače, slabé kompy.
přezvlášť. Color Startup. Takže při zapínání počítače máte vy aplikace, které se vám zapínají automaticky s počítačem. A neboli systémové věci. Windows Security Notifications, to je Windows, prostě ochrana a notifikace, které si můžete vypnout. Já to nepoužívám. Aplikace. Smažte si všechno, co nepoužíváte. Třeba prohlížeč, centrum feedbacku, Cortana. To je jako, to si ještě vypneme pak zvlášť. Filmy a TV, fotografie, to si ne, já si to nechám. Tak radši hlasový záznam. Proč? HP, to si asi nechám, uvidím, jako já mám prebuild, takže kalkulačku se nechám, matematika na registraci, kameru, ne, lidé, ne, malování, to si můžu nechat, malování 3D, ne, mapy, to vůbec, Microsoft 365, tak to určitě, co pilot, to je ti, co to používají, ale já k těm nepatřím. Microsoft Edge, vypněte, Microsoft Edge Update, to se odinstaluje s tím, aspoň by mělo. To záleží, jak to chce fungovat. Takže Microsoft Edge, to se stane úplně to stejné i s tím. Microsoft OneDrive, ne. Microsoft Update Health Tools, takže tím si můžete, jak to říct, kontrolovat, jestli váš počítač podporuje Windows 11 a kontrolovat to updaty. Ale to už máte automaticky v počítači počasí. Mobily jsou už jako zastaralé technologie. Pošta a kalendář, přehrávač médií, připojení ke vzdálené ploše. Ten, kdo to používá, nechte si to, ten, kdo to nepoužívá, zbytečnost. Omlouvám se, trošku větší profík, mě se čekalo, restartoval jsem si kompa, takže jdem zpátky. Autorad, zpátky, ne. Bože, co dělám? Tak, tady Windows, pardon, moje chyba. Byli jsme u aplikací, zpátky. Odstraňte si všechno, co nepotřebujete, dobře. Můžete to přeskočit, čas si tam dávat nebudu, ale jen dělám to, co vy si můžete vypnout a nemusíte. Můžete to dělat podle mě výstřižky, já si to nechám jako možnost. Bingo, no, tak zahrám bingo. To si můžeme nechat Spotify, to používám já karty, tak jestli jako se nudíte a nemáte hry, kterých je na tomhle světě málo, tak si to můžete nechat. Rychle poznámky, ne, a to je notepad, takže tak, game mode, game, ne game. Takže některým to je stejně jak s akcelerací, u některých to funguje, ale u některých ne, takže záleží zas na počítači. Já si to vypnu. U mě to vypadá tak, že to nefunguje víc, než funguje. Gamebar, ten, kdo má NVIDIA, tak má ten NVIDIA, takže to nepotřebujete. Záznamy, úplně to stejné. Herní režim, to jsem vypínal. Visual efekty. To je prostě usnadněný přístup, to si tež povypínáme, to jako se dočkáme. Keyboard. Takže jdeme si vypínat věci. Klávesnic používat funkci jedním prstem. Používat funkci ozvučení kláves, pardon. Proč? Tož při zapnutí prstem. Ne. Tak jo, pravé si neboli soukromí. Tohle všechno, co to bude vypínat, si vypněte. Ten, kdo nechce, nemusíte, ale není to potřebné. To vlastně dělal pokaždé, ale jakože pokaždé. Není to úplně jako potřebné. A to, co se tady vypíná, to je jako lepší mikrofon se nevypínejte, jinak ve hrách budete hluší a jako polena. Oznámení samozřejmě vypnout hned teď. Nenechávat informace o účtu vypnout hned teď. Nenechávat kontakty, nenechávat vypnout prostě kalendář, vypnout telefon, hovory, vypnout historie hovorů, vypnout to, co prostě půjde vypnout, to si vypněte, kromě mikrofonu a kamery, jestli máte notebook.
Tak jo, zprávy. To trošku bude trvat, takže... Ale nechám to celé stříhat, to skoro nebudu prostě nějak jebat. Typu, takže, aplikace na pozadí. Vypněte všechno. Všechno, co tu je, si vypněte. Úplně všechno. Nic odsaď nepotřebujete. Jo? Diagnostika aplikací vypnout. Automatické stávání, to ani vypadá nemusíte. Dokumenty vypnout. Obrázky vypnout. Tak, videa vypnout. Systémové soubory vypnout. Na začátku jsem měl 164 procesů na pozadí, na konci vám ukážu, kolik mám potom. 14 Windows, 10 jenom background, to jsme teď dělali, takže přeskočili jsme prostě step. A stahování, to jsme se vypli taky. Takže a pozastavit aktualizace. Pak si uděláme tak, aby se jako Windows jako aktualizace nehledaly tak často. To si uděláš pak. GPU, drivery, Nvidia drivery, prostě to udělám pak odděleně od toho video. Inspektor, to vám tež udělám odděleně video. Tímhletím, ten kdo zná, ten kdo je Fortnite, tak studujete Potato Graphics, prostě bramborová grafika. Zvětší vám to FPS, ale to až pak, to když tak až ke konci. Nvidia, tak když už jsme tady, stáhnete si, dám vám stránku do popisku, stáhnete si Nvidia App nebo Experience, já jsem si Nvidia App, zapnete si ji, nemusíte jako administrátor a budete stahovat prostě to, co vám tam ukáže. Prostě povolíte všechno a dáte expresivní stahování, jo. Já to dělat nebudu, já už to mám. Poté, co se vám to stáhne, nemusíte si přihlašovat. Není to nutné. Dáte ovladače a dáte zkontrolovat aktualizace. Když tam něco budete mít, stáhněte si to. Tak to je asi všechno. V tomhle se pohrabeme pak, ale spíš vůbec, protože vám pak hodím do popisku soubor, co vložíte do Nvidia Control Panel. V tom se to bude pak řešit ještě později, teď záleží nám jenom na tomhle. GPU, Registor, to je prostě to, co se nedá vypnout takhle, se vypne přes Registor Editu, prostě přes nějaký komand. To radši budeme dělat prdele. Klikněte spustit, konec. Ano. Jo, to je Prefetch hledá zbytečné věci, prostě furt se něco snaží hledat. Ten, kdo mě nepochopil, tak se omlouvám, jo. Takže local machine. Tohleto on your GPU hit details, tohle uděláme tež pak, takže tohle si přesunu sem, ať vím. Overtime, vypnout, prostě nemusíte to dělat a děláte to ze své vlastní vůle. Pak si když tak všechno vrátíte, tak jak to bylo předtím. Tak. Delay, tak. Všechno tady prostě potvrdíte. Imposter readme, important aha. Takže tohleto, co si děláte, se už jako nedá vrátit přes Register Editu. To, co jsme si dělali ten restore point, takže dá se říct navracovač. Takže optimalizace Wi-Fi, to asi jako dělat nemusíme, nám záleží na FPS hlavně. Device cleaner, odstraní vám prostě dívejte, když si připojete něco, tak vám prostě se to uloží všechno, co jste si připojili. Já jsem si nic nepřipojoval, nic prostě, takže fax. No prostě, když to máte věci, co nepoužíváte, tak prostě kliknete pravým a dáte remove. Já jsem si dělal nedávno, dá se říct dneska, verze celého počítače, takže System Explorer, nevím, jak bych to měl říct jinak. Souhlasíte, stáhnete si to. Tak. Tímhletím si
To si mé stáhněte, tak. Tak, to je něco, jak když jsme použili sysmain, autoruns. Hej, furt explorer pojebaný, teď si ho smažu. Tak. Jo, chápeme. Prostě úplně stejná věc se dá říct. Všechno tu si tu můžete smazat, vypnout. To dělat budeme taky. Můžete si tu vypnout proces úplně, nebo si můžete snížit výkon procesu, čeho to nebude tolik žrát. Teď vám ukážu, co přesně budete dělat. Takže dáte si slide by jako image name, jo. Kliknete prvně na Explorer, aj pičo, nevím jak to říct, pardon. Dáte si high priority, no high, prostě permanently, neboli prostě rovnou. Všechno, co stáhnu, nejčastěji ze hry jsou stále přes jako soubory. To je všechno, co spadá pod soubory, bude high priority jako mít silnější výkon, jo. Tady si dejte, odklikněte 1 a 2. Tohle vám nebude žádat tolik výkon. Mohli bychom si odkliknout ještě jednu věc na grafiku, ale to tak nefunguje, tam je spíš jako jak u koho. To tak můžeme nechat. Tak. Teď zavřeme. A jdeme do Remove Elementary. Tak, tohle je už větší sranda. Tohle je trošku důležitější než ty ostatní věci. Jo. Za mě to je asi nejdůležitější věc na celém světě. Dobrož, takže vypneme si tohleto, vám vypne prostě ochranu tak trochu, ne úplně jako takovou, ale tahle ta vám žere nejvíc. Vy jakožto, nevím, jestli hackujete nebo co si, ale prostě schytit virus jako není tak těžké, takže proto nebudeme vypínat Windows Defender úplně. Jenom prostě tyhle ty dvě věci. Když tak si to můžete vrátit, kdyby něco. Dobře. Takže tady dáte Windows Defender Firewall, to si necháme. Tady si dáme extra, tohle si dáme pryč. Ne, to si teď necháme, dáme tam 2. A aplikace. Tady nedávejte delete all. Tímhletím si můžete smazat aplikace, co nepoužíváte. Takže Gamebar, chápeme se, Mixed Reality Portal, to zase nedá stáhnout, smazat jinak, tak se dá takhle. Prostě, hej, prostředí, ty vole, tolik hovadin a nic z toho nepoužívat. Plug, tiské, no, chápete. Ale hlavně nedávajte delete all, jinak jste v prdeli. To už pak jako budete muset dělat všechno z Microsoft Tips. Chápeme se. OSU 10. Toto je něco jako podobného, ale je to o dost lepší. Nemusíme nic klikat, dobře? Takže dáte recommended. To, co je dano tvůrcem, tak se tam nastaví samo. Takže prostě dáte recommended. Nevím, jak bych to popsal. Jakože on to ještě jednou, dobře? Zapnete a dáte tady recommended. Nic víc. Local machine, recommended už máte. Dobře. To je všechno. Ne, já jsem osel. Takže apply recommended settings. Yes. Tak, teprve tady restore point being created. Tak, to je to, co jsme dělali už předtím. Mohli jsme tam bez toho restore pointu. Yep. Takže vypínáme aplikaci. Restartujeme Windows potom. Můžete si teď, já to dělám pak Win 10. UVT4. Chvilku počkám, nemám to všechno nainstalovat předem a dělám všechno, co děláte vy. Instalovat vše. Zas, jako vždycky jsem na tom hodně bídně. Ultimate Windows Tweaker. Tak jo. Tohle je dost dobrá věc. V tomhle se pohrabem trošku jinak. Bude to trošku těžší, takže teď pořádně poslouchejte.
Takže poté, co zapnete Ultimate Windows Tweaker, hned klikněte System File Checker. Tohle nechte dojet celé. Jo, to je tak trošku, jestli všechny vaše jako to říct, soubory jsou v pohodě. Akorát, že teď jsem to vypl. Kurva, jsem to neměl vypínat. Tak to je jedno, asi jsem prostě kouzelný. Tohle je Windows Ultimate Tweaker. Že jo. Takže System File Checker. Hej. Ono mi to nebude fakat z důvodu, že jsem to už vypl. Je to hodně. Nevadí. Prostě to kliknout, když tak se mi to začne načítat, když tak ne. Tak. Jdem do Customize a takže všechno prostě, teď vám to více vysvětlím. Já mám Windows 10, Windows 11 to mají trošku jinak, ale je to hodně podobné, takže vypněte si prostě Show Command, to si nechte. To, co už jako by to, co by mělo být vyplé, to už je skoro automaticky. Disable Start Animations, to je při startu, tam máte nějaké animace, které máte žerou výkon. Takže tady jako vypněte si to, jo, klikněte na to. Increase, Enable Dark Mode, prostě jak to říct, prostě už to máte, jako jo, click to change. Title bar, to je prostě spodek. Nevím, jak bych vám to měl dát. User account. Tohle to je skoro jako nic, jo. Všechno, co tu používáte, tak jako to už je dávno čeklo, jo. Performance, to už je trošku důležitější, ale tež tu už máte všechno jako dané. Co tu používáte, příklad Windows Security Service, to ne Microsoft Edge, vy už to tu máte vypnuté, ale to, co používáte, tak si tam zapněte, takže Smooth Controlling, ne, prostě já tu nic nepoužívám, takže prostě to nechte tak, jo, jak u koho. Tady si dejte 1000, do kinka, 1000, 1000, 1000, nic víc, jo, všechno, co by mělo být. Security and privacy, jo. A teď všechno, co nepoužíváte, si vypněte, jo. Takže to je spíš jako, spíš tarik. Takže disable biometrics, prostě to, co já mám vyplet, to si vypněte. Disable Wi-Fi sense, to asi ne. Jo, musíte jako vědět, co přesně. Disable app access to microphone. Disable access to access user account info, jako povolit aplikacím, aby věděli o informace o uživateli. Ne, to nechte tak. Jo. Settings. Takže pak disable Windows Mobility Center. Ne, to ne. Disable OneDrive, Approve User Tracking. To nechte vyplé. Jako, takhle si to zaklikněte. To, co nepoužíváte, si vypněte. Jo, administrat. No prostě nechte takhle všechno. Já bych to tak nechal, jo? Vy si to nechte taky. Radši. Jo. Takže nic nějak jako prostě těžké. Browser. Takže Edge tab. What do you want? Disable Edge tab preview. Internet Explorer, to už nebudete používat. Tak pak. Půjdete do Edition a pak tohle všechno, co tu mám, tak si dejte. Jestli byste chtěli vědět, co všechno dělá, tak tady dole, tady vám ukazuje, co jako potřebujete vědět o tom, jo. Tady tohleto vám může zvýšit FPS, když si to dáte, protože vám to může ulehčit váš jako
pro váš procesor. Jestli máte integrovaný procesor ve vašem Wi-Fi modelu, který máte v počítači nebo v notebooku, tak vám to sníží výkon procesoru. Jako je to důležité. Tak, apply tweaks, jo. A pak dáte repair Windows System Image, jestli máte něco jako takého prdeli, tak no, se vám to spraví. Nic takého bombastik, chápeme se. Tohle si můžete vypnout, když už jste to měli zaplé. Vám to dojede. A teď půjdeme ke konci. Už pojedu ke konci rovnou, ať už to máme za sebou. Vypnete si tohle. Tak. Ke konci, jakože right now, chápeme se, jsou jenom jako finále, takže tak bych to řekl, antivirus, CCC, cleaner, ne, tohle byt vám asi nic nestahuju. On to jako doporučuje, ale ne, nechte to tak. Tohleto jsou prostě věci, co se vám uložily v kompu, takže tohoto si smažte, to je prostě prefetch a tohoto si normálně smažte, to co půjde, temp, úplně to stejné, a Ctrl A, delete. To co půjde, dejte pokračovat, to co nepůjde, prostě přeskočit, chápeme se. A prefetch, úplně to stejné. Tak. Tohle to je všechno. Teď si aktualizujte Windows, restartujte Windows, poté co se vám to všechno stáhne, nevypínejte to. Takže jsem ve hře, mám trošku menší problém s tím, že se mi nechce dát tady vlevo nahoru nastavení. A z našich 240 jdeme nahoru až na 360 fps max. Takže, a máme přibližně 300 fps stabilních. Jo. Tak, při buildech. Nějak bez dropu. Aha, edit on release on. Chápeme se. Prostě zkusíme si. Aha, máme pumpu, přistřelení bez dropu. Pump. Dám si edit release on. Z důvodu potřeboval bych to trošku usítit. Tak, both. Chápeme se, prostě FPS, krása. Bez dropu. Rozhodně to není konec. Takže udělám ještě jeden tutoriálek, jak, co. To bude trošku složitější a ne moc, protože aplikace je hezky udělaná, zase není moje. Doufám, že vám video pomohlo, jakožto mě, hráčovi her. Protože vidíte, když se snažíte, tak můžete dosáhnout všeho. To je čistě pro hráče, co chtějí mít stabilnější hru. Nebo pro hráče, co mají slabší počítače. Ti, co mají RTX 8300 milionů, jo, tak to vám nepomůže tak moc. Prostě neucítíte rozdíl jak ostatní, když už máte prostě dobrý počítač. Takže to je všechno pro tohle video. Můžete mě odebírat. Všechny, od koho jsem to bral, soubory budou v popisku. V komentářích, anebo přímo v popisku videa. Kdybych něco zapomněl přidat, tak dejte vědět, abych věděl. Ale rozhodně uvidím, jestli tam bude aspoň 10 lajků na video, tak udělám pokračování, abych měl aspoň nějakou motivaci. A zatím si užijte zbytek hraní a gameplaye, který asi nedám, takže to se ještě uvidí. Ale to je vše. Děkuju. Zatím papa.